nizozemský obchod s periferiemi pro MSX Supersonic vydal několik hudebních periferií se zajímavými jmény jako Neotronic, Darky. A jednou z těchto kartridží je i MIDI Pads 2. Kartridže obsahují všelijaké hudební čipy. SID z C64, OPN z Neo Geo a Darky zas obsahuje dvě AY rozladěné od sebe o zadanou frekvenci doplněné efektovým procesorem. A MIDI Pads 2, ten příkazy určené původně pro zvukové čipy SCC a PSG, překládá na příkazy pro MIDI. Takže najednou místo generátoru obdélníkového signálu vám hrají MIDI nástroje. Samozřejmě není MIDI krabička jako MIDI krabička. Když MIDI Pads připojíte k X2, slyšíte výborně bicí. Zvuky jsou takové spíš primitivnější. Buran má mnohem hezčí nástrojovou sadu, ale zase bicí nejsou tak výrazné. Žádný setup, žádná konfigurace, všechno je přímočaré. MIDI Pads prostě připojíte k MIDI zařízení a strčíte do počítače a jedete. A teď ještě nějakou hru na vyzkoušení. Vezmeme třeba Freedom Fighter, novinka, hra pro jedničkové MSX, samozřejmě se zvuky na PSG. Přesměrujeme tedy na MIDI Pads. Necháme si přehrávat zvuky na X2. Thank you.
Freedom Fighter je průkopníkem hladkého scrollingu. Zvuk přes buran můžeme vyzkoušet na jiné novince. Stupid Martians. Opět hra pro jedničkové MSX. Necháme si zvuky přehrávat přes MIDIPADs. Zamrzí snad jen u buranu. To snížení hlasitosti bicích, ta jich nevýraznost. Abychom to mohli porovnat s nějakou známou melodií, tak se podíváme na Space Manbow. Thank you.
Thank you.